troufáš? Já si troufám? Na ní. Pohleďte. Nahrávám to, Ona nahrávám. není nic jiného než pouhá lhář. Nezavráví si členy této posvátné rady královny. Před několika hodinami se mi sama nabídla. A já jsem slavil. Ještě nám měl pít ten její pach. Tohle je uráž. A pokrytec průmů. Což si od ní nepřijal platbu. Tu samou. Výměnou za možnost vystoupit před těmi ušlechtilými muži. A všechno je naš. Což pak s tebou na tvé pozvání nevstoupil do královny ložnice. Do onoho lože, kde se se mnou tak usilovně snažila vyjednávat. Otřeseni uplácí tělem, pánové, zatímco její muž podporuje bezvládí a válku. Svobodně vyhlazený má královno děvko.